Krásné, dobré poledne přeju. Dneska je 27. září 2022. A já jsem se rozhodl, že vám dneska natočím Free Fire. Tuhle hru snad nemusím v Stouhlavě představovat, když nic na to vrhneme. A dáme si dneska Batmobile. Vybereme si mapy, já to nechci ty boxery, protože budeme mít Bermudy. Ale lepší znamenám ty Bermudy, jo, takže Bermuda nemá to až Bermuda. Dáme se, dáme si na solo a uvidíme, jak se nám dneska bude dařit. Hraju za postavu Caroline. Byl Karolina, alias Karolina, což je taková dívka se střední školy, která je extrémně bohatá a že má vlastní bodyguarda, takže vlastná postava. No. Tak. Já to stihnu, že se nám tady načte, tak se vám až to budu hrát, jo. Tak, jsme zpátky, už jsem to tady načítá. Tak, teďkom asi na jeden zpátky, předložně proběhu update, já tady doufám, že tam asi ten opravný šum v tom videu. Já to, prostě to ještě zklomil, abyste nějak slyšeli, protože já nevím, jakou hostost vám dát. Ale, budeme teda hrát, doufám, že tam neslyšíte ten nepříjemný šum takovej, který tam jako je. Když tam nějak špatně položím ruce na ten reproduktor, to jsem nechtěl tady to přijít. Když tam nějak položím ty ruce na ten reproduktor, tak to dělá takový šum nepříjemný. Za ten se samozřejmě omlouvám, kdyby to tam bylo, ale bohužel já nemám mikrofon, jo, takže jen tak to zajímavé. Tak já zvýším hlasitost. A podíváme se na nějakou mapu, nás to hodí. Bermuda nemá style. Já si to smechme takhle. Tak. A půjdeme... Ale Samurai Garden. To je ta japonská vesnička taková. Kdyby ta hra byla nějak potichu, tak co to už pošli do komentáře, ale tak příští díle napravdu mám v tom zkoudat sérii téhle hry. Délka těchto videí bude okolo 15 až 20 minut. Však když podívám pomocí toho oka, tak nikoho tu nevidím. Tak což je dobré znamení. Kdyby ta hra byla fakt moc potichu, tak se omlouvám, jo. Tak, tady hned máme nějaký pistolky už. A granát, výborně, ten se vždycky hodí, jako i dáreček. Co máme tady? Pistolku, jasně. Zkusím si ten blok. Blok je taková ta... Policejní pistolka, strašně to střílí rychle. A můžu to vyměnit zatím zatím. Já musím se na obě do těch pistolkách, pardon za moji češtinu, protože v případě nouze se může hodit. A kačko si vyměnit zatím, tak. Nůž si brát nebudu. Pánu, další granát, tady mám hodně granátů, teda. Jsem naši zatím dva, ale to se jen tak dostává teda. Nic moc teda zatím, co tady bude? Tady to je lepší vybrání z 50. Tady ta, co má takovým ruce. Ve zlatém vybrání, tady to už nepojďte nechce, děkuji. Chod nahoru. Snajperku nechci, to bude příště, že snajperka, co bude brát takové ty stavnice a kačko, kdyby to má větší damage než AKčko, tak uvidíme. Tady je slepá. Kdyby se to video nějak předčasně vyplo, tak se omlouvám, bylo by to nedostatkem místa. Takže kdyby se to nějak předčasně vyplo, tak se samozřejmě omlouvám. Ale brokovnice. Necháme se zatím tady ty SMGčka, ty rychlopalební zbraně na blízko. Příště budou brokovnice. Který teda osobně mám radši, ale tak
Vidíš, tyjo, to je takhle přeskočit, jo. Takže by to tak, a to je jedno. Vesta dvojková glů, ta stěna taková, stěna se zlepidla, taková ta stěna zlepidla, víte. Snechám tady plus B. Dobrý. Zkusíme najít lepší batov a zkusíme najít lepší pistolky, co tady máme napsáno. Taký meníčko, to je nějaká restaurace, to jsou nějaký trhy, vánoční. MP40, tady tu německou zbraň, tady tu německou zbraň. O, někdo střílí, aj, někdo po mně střílí. No tak teď nevím, jestli to byl ten, to jsou zase boti, ach můj bože, ty vole. Fakt ne, to jsou zase boti. A výborně, máme tady Glock, to jsem chtěl, tady tu zbraň. Dobrý, stačí. Ona už je zóna, dobrý, tak tady tam bude stačit takový vybavení. Jdeme dál, tady bude ta lanovka, použijem lanovku, nebo jenom lanovku. King's Figure, moment. Ne, dobrý, jsme nám ještě tady. Jo, tady jsme tu, tady jsme byli, dobrý. Tak jdeme pryč, jdeme. Tomu si pistolku. Takhle nablízko. Takhle. Jdem. Aha. Zajímá, tak jdeme za toho píky. Ne, tam to mají místo. Nějaká baba zemřela. Slovo babo. Tak. A hezky teď použijeme hned druhou lanovku. Jdeme tak až na ten kopec. Už na nějakou cestou potkáme, tam dokonce je radar. Takže uvidíme pomocí toho radaru nebo skeneru, nebo co to je. Nevím. Nahoru. Koukám, jestli nikdo nahoru neběží. Nebo nikoho tu neběží, nebo tu skladu nikdo není. Tak, oh my god, na radaru někdo je. Ale to nebude na konci. Já to tam je a tam jsou tři lidi jsme tady dohromady. Nebo tři nepřátelé, čtyři včetně mě. Ježíš, kolik, je to, proč to jsou zase boti? Ježíši Maria. Triple kill. Je, no, to jsou zase boti, já to poznám, proto dávaj to lety, jo, to je hrozný. Tak máme si tady tu houbu. Zkusíme to tady kempit, ne? Takže co já mám? Mám tady tři kůzdy, jak si jednu použiju, to by jen dala něco, má to trošku níž. To mi dá znamení, že to někdo půjde. Tak mám to tady kempit. Na cokoliv to sehne, tak musím střílet. Pardon, to jsem byl já. Tamhle auto, mám k tomu, že bych to auto vzal a jezdil bych teďkom autem a jel bych do zóny někam. Letadlo, to je airdrop bude, kam spadne, nebo už se asi spadnu. Lékarničku nepotřebuju, mám dvě, tak to mi může stačit, mohlo by stačit. Já se pořád nepotřebuju, no, máme domokom, co nepotřebuju. Někdo jde. Proč to jsou zase boti? O můj bože. Aha, my se lékáme, nebo ne, to je zbytečné. Jdeme pro to auto tam. Vemu si ho a půjdu se vzdávat tam k tomu mlu, tak budeme tam někde kempit do toho mlu. S kontrolou zde nahráváme, pardon, tak to jsem úplně nechtěla, abyste viděli, no to je jedno. Ah!
Dominating. To jsou boti, pane bože, nedělejte mi toto s těma botama. Botama, ne jako botama, ale botmi jako tady těma robotama. Díkejme tomu. Jsem na ně za to být, ale jenom bych si prstě vydechlil. Tady, můžeš kolik toho má, to je robot? No tak tohle asi robot nebyl, že to mi nedá hned. Ne, já jsem si zahodil svůj Glock. Aha, ježiš, klik, Kriste, kolik? No tak to běžte, běžte, běžte. Nechce lékárničku, chci, ne, toto. Nechci to potřebu upravit. Toto. Dobrý, jedeme do zóny. A dám to kempit v nějakém... Nebaví. Ježiši Maria, mě ty boty už tak nebaví, jako já je zabiju nebaví, ale či nebaví, tak přišel, myslím. No, tady za nebaráty, ale jsou tam baráty, tak nebaví. No, tak jed. No, ale samozřejmě, myslím, já jsem si jen nechat. Nevadí, já bych nechám tady, potom ho bych tak v případě využiju to auto, tak bych nechám tady takhle zaparkovaný. Budu tady kempit v tom baráku. Musím si tady pistolku a budu kempit, když někoho vodím, jak si přehodím, ale nablízko bych použil tu pistolku, nebo po případě to ten Thompson. Kdo někde? Tamhle je airdrop, tak možná počkej, se zkusím vzít tady taky tam scope dvojkový, ten je něco špatný, jako nepřesný docela. Ještě jsem tam viděl jednoho. Nebo se mi to zdalo. Uvidíme, kam se posune zóna. Uvidíme. Já si tady, no nevím, ale to asi posunu zase tam, jak tady odjím tady to, vemu to auto a potom odjedem zpátky. Počkám se na ten airdrop. Mám 13 tady těch glůzdí, no, to je super. Tam ti střílejí pod mostem zrovna, kdyby byly na mostě, tak bych je postřílel, ale oni jsou na mostě tam. Že to je bot, tak ho zabíjet nebudu. Mě nikdy nebudu. Aha. Aha, on mě zabil nebo se opojil. Já na vás kašlu. Vemu si pistolku, vemu si brzdí to, tak co chcete vnitř. Jeden. Nechci, no, airdrop. Tam vidíme toho. To je obratový hráč, toho vidím, že to je obratový hráč. Mě zabije. Šikr jste tam, ne! Bože, to je hrozný. To nebrzdí, ale jako brzdí to a nezapáčete. Já si prosím to, karničku jste nebo zabijete. Kolik máš vůbec tu problémů? Killing spree! Oh my god! Ok, to jsem nečekal. To jsem nečekal. Ok, tak to jo, dám si tady share. A to bylo všechno z tohohle videa. Takže, děkuju, že jste se dívali. Vyhráli jsme, to jsem nečekal. Ale byly to všechno botiky, mě tohohle poslední. Tak.
Přeju krásný den a začneme. Nashledanou.